Kámo, mám dobrý den dneska, mám z toho radost. Nemůžu říct nic špatného. Těším se na to. Nemám žádný problém. Úžasný den prostě dneska. Takže doufám, že to neposeru samozřejmě. Neposerem to. Je ti to jasný? Budeš mi řvát, co mám dělat. Protože já nebudu vědět třeba, co mám dělat. Ty musíš koukat na to, vnímat mě, spojit se se mnou. Ano, někdy to je taková bomba, že opravdu člověk neví, co má dělat. Chvilku, možná neví ani kde je, ale... Důležité je stát na těch nohou. Stát na nohou. Až do konce. Jo, v žádném případě to nevzdávat. Ty lidi pak uvidějí, jako, že jsi to nevzdal, že už jsi nemohl stát. Jo, to ohodnotějí dobře, když odejdeš zbytek. No jasně, jasně. Musí to jít do rvačka. Mají to lidi rádi, mně se to líbí taky, když se dva seřežou, jsou u sebe, lítá to tam, třeba teče krev, to k tomu patří. Ale tohle jsou hezký zápasy, takhle bych chtěl jednou třeba dělat. Jsem teda už starý možná, ale věk nic neznamená. Takže... Je to v hlavě. Je to v hlavě, přesně tak. Jak to říkáš? Je to v hlavě. Dejchej, víc, zavři ho do rohu ho zavírem. Pojď tam na rohu! Víc pracuj, víc pracuj. Hlava není na místě. Pojď. Máš ho v rohu. Máš ho, jdi tam na rohu. Tak, hezký kříž, pracuj ruce, pracuj. Tak, pracuj nahoru, pracuj. Vracej ruce, vracej ruce, tak vracej nahoru, vracej! Vyvíj se, hezky se hýbej, hned tak, to je ono, hezky pohyby, hlava není na místě. Velký to, hned nahoru. Tak, vracej nahoru, vracej si. Kdo máme taky pohyby? Pozor na předaj. Ano! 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 Ano
stavku. Windows 98, přijďte sem, Gateset!